Zákrok ve středu hřiště a Pavel Vrba už mohutně zahřměl od lavičky Viktorie Plzeň. V každém případě to není dobrý návyk. Dovolit si vypustit poločas nemusí být nic dobrého pro další zápasy. A teď šance, která nekončí gólem pro Baník Ostrava. Další možnost rozehrávat z vlastní poloviny. Adámik. Horvát. Nějaký problém má Lukáš Dropa a hrát se bude směrem k brance Romana Pavlíka. Bude to na píšťalku, ukazuje Drahoslav Drábek, ale velmi zajímavá standardní situace. Je tam Davor Kukec, který může pálit svou levačkou a vypadá to, že už si také bere balón. Příliš vysoko loket měl František Ševinský. Je vidět, že asi levačku má obávanou, protože žádný ze spoluhráčů není kolem něj, nikdo jiný se nechystá. Má naprosto a 100% důvěru. 24 metrů, to je téměř optimální vzdálenost pro střelce. Roman Pavlík si ještě šel zkontrolovat bližší tyč. Davor Kukec proti plzeňskému golmanovi. Hodně roztažená zeď hráči Baníku Ostrava. Kukecův pokus, který končí na břevně. Krásný fotbalový moment, ještě Pilař v důležitém zákroku odvrátil nebezpečí od pokutového území plzeňského týmu. Krásné jesličky teď nasadil Fantiš Kolářovi. Šance pro Baník, tentokrát zachránil Plzeň Ševinský. Ještě Trma Vrma uprostřed pokutového území a bude trvat dál, nebo nebude. Petržela sebral balon a Peláši teď po pravé straně směrem k pokutovému území, podporuje ho Kolář a také Dury, stále Milan Petržela, Kolář a je to 3-0 pro Plzeň. Z ničeho nic se Viktoria dostala k protiútoku, snad prvnímu za celý druhý poločas a znamená to třetí gól z síti Davida Pětřkeviče. Tak to je příliš kruté pro domácí tým. Obrovsky kruté, ale tady je vidět obrovská síla. Musím zase vyzvihnout Petrželu. Zbytečně se rozčiluje a uvidí žlutou kartu za diskuze, což samozřejmě je nedisciplinovanost takového mladého hráče. Tomáš Marek. Teďka strkanice mezi Radimem Řezníkem a Tomášem Markem, dvou bývalých spoluhráčů. A asi oba uvidí žlutou kartu. Marek opravdu přistrčil Řezníka v souboji. A myslím si, že oba viděli žlutou kartu, ano. Radoslav Drábek ukazuje, pojďte hrát. Radoslav Látal létá od lavičky až na kraj svého vymezeného území jako čertík